Tak já si myslím, že my můžeme pomalu začít, co? Jste na nás připravený, co? Ahoj Mirko. Ahoj Iveto, ahoj Dano. Jsem rád, že vás tady přišlo. Však se vám každý budal 500 korun, taky ne. Kdy máme toho fotografa tady? Tady. Je náš dvorní fotograf Honza Čonka. A první písničku, kterou vám zahrajeme, zaspíváme, je naše klasika, protože to je o našich holkách, takže to je Praha, Kyre, Čaja. Miguel, rozjej to! Já myslím, že Honza tady chce tancovat se Štefanem, co? Tak dáme to šunkovu. Písnička se jmenuje Julia, Julia. Yeah.
Děkujem. Tak jednu takovou. Jednu takovou rychlou písičku, kterou jsme taky zpívali jednu z prvních, jmenuje se Sugar Jaka. Sugar Jaka, lača vy, a čate kele, a čape nyri, a čate kele, tyka má tu kete pene, a čape nyri, a čate kele, tyka má tu kete pene. Poštáry Zavel, aby si lidi mohli zaspívat. Znáte ho Poštáry Zavel? Jo. Věro, ty to neznáš. Neznáš, že tě je frajerku. Já myslím, že Věra to nezná. Tej, slečno, vy jste z Pakistánu, ne? Hý, z Levoči. Pápa, čas mi žaňata. Somna kune bala ega yoga yukanel la kere bala somna kune bala ega yoga yukanel soske mange ay saro mia me melanakama soske mange ay saro mia me melanakama la kere bala somna kune bala.
Já nevím, kolik máme ještě času. Ještě hodinku. My vám dáme jednu takovou trošku. Ještě jednou, ok. Zvláštní hosté Miguel Horvát a mladej silák Míša. Děkujeme pěkně.